Vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu si odpovíme na nějaké otázky, co jsem vám napsal na Instagram, nebo teda vy jste mi je napsali, já jsem se vás zeptal na Instagramu. Určitě mě tam nezapomeňte sledovat, no a asi nemá to cenu zdržovat a jdeme na to. Ještě se teda chci omluvit, protože jsem nemocný, už se cítím trošku líp, ale mám prostě teploty, takže jestli to je slyšet, tak se omlouvám. A teďka už teda jdeme na to. A tady první otázku a ta je, kolik odběratelů je tvůj milník, kde si řekneš, že jsi to dokázal. No tak, tohle je taková otázka, že nevím, jak na to úplně přesně odpovědět, protože teďka, jak můžete vidět, ten prostě obráceně, každopádně blížíme se k 1000 odběratelů, což teďka chci samozřejmě dát, potom můžeme jít na 10 000 a tak dále, ale tak jako kdybych dal 100 000, což je asi hodně do budoucna, ale tak bylo by to asi super, takže to je asi takový ten milník, kde bych si řekl, že jsem to dokázal. Ale nejsem si úplně jistý, protože samozřejmě uvidíme, třeba mě to přestane bavit, ale zatím jsem do toho úplně zapálený, takže jo, jsem rád, že to můžu dělat. Další trošku zvláštní otázka, bych to nazval, jak jsi zužil klikování, no můžete to vidět, krásně jsem z toho onemocněl, takže perfektní, ale asi už to zkoušet nebudu, protože těch 80 likeů tam nedáte, a nebo teďka se na to můžete podívat a dát mi tam like, ať trpím ještě víc a dám 750 kliků, ale to asi nedám. Každopádně můžete tam hodit like, jestli chcete. Máme tady další otázku a tou je, jaký je tvůj YouTube vzor. No tak tady bych se musel vybírat samozřejmě z hodně YouTuberů, ale jako asi, i když to není úplně YouTube vzor, tak jako hodně vzhlížím k Johnovi Mariankovi, protože prostě to, co dokázal, tak je neuvěřitelný a teďka ten jeho content je taky neuvěřitelný, jako to, co prostě na české scéně tak někdo nedělá, takže jo, fakt super, za mě asi jeden z nejlepších Česku zatím. A pak asi ještě samozřejmě Mr. Beast, to je jako taky absolutně nejlepší. Ale asi bych řekl, že momentálně s tím, co teďka dělá, tak asi Ogi, protože ty jeho challenge teďka, jak se sposudil z Bravo Stars do teďka těch z těch challenge, co dělá, tak za mě to je fakt neskutečný comeback, takže asi momentálně Ogi, ale jako samozřejmě i ty, co jsem říkal, tak jsou hodně, hodně dobrý inspirace. A pak jako samozřejmě největší youtuberi v Česku jako Ment, ale prostě takový, já upřímně moc nesledu, omlouvám se, ale prostě asi tak to, co jsem řekl, tak jsem si uspokojený. Pak teda máme další otázku, kterou jsem si rozhodně nenapsal sám, a to je, měli by lidi dát like a odběr? No to by rozhodně měli, no to je jedno, no, ale můžete dát like a odběr, můžete. Jdeme dál. Další otázka, jak dlouho ti trvá natočit, sestříhat a vydat jedno video? Samozřejmě záleží na tom, co to je za video, ale třeba teďka, když můžeme dát ty kliky, tak to bylo nějakých, natáčel jsem to samozřejmě, to vůbec nedokážu odhadnout, jo, takže zase jsem dal blbej příklad. Ale dejme ty videa z Fifi, co jsem natáčel, tak třeba ten Liverpool natáčel jsem většinou hodinu a půl až dvě, což znamená, stříhal jsem to nějaký 3 hodiny, 3,5 hodiny, takže ježiš, matematika, 5 hodin, no a vydat, tak prostě to jenom kliknu. Takže jo, asi nějakých 5 hodin v průměru, ty kliky byly určitě víc, co jsem střílela docela dlouho, ale jo, asi nějakých těch 5 hodin bych řekl, 5 až 6 hodin si myslím. Další otázka, v čem stříháš videa? Tak stříhám je v editovacím programu Video Pro Vlogger, což je takovej hodně začátečnický, ale zatím se mi v tom dělá docela dobře a možná potom přejdu na DaVinci Resolve. Ještě uvidím, asi ale v blízké době na to fakt přejdu, protože už tam znám skoro všechno v tom Video Pro Vlogger a jako už asi to pak fakt potřebuje změnu, ať by ty videa mohly být ještě kvalitnější. Ale zatím se v tom dělá dobře a shorty stříhám normálně v CapCutu na mobilu, takže jo, to je prostě taková klasika. A jako pokud začínáte na YouTube, tak vám to docela doporučuji, protože ten program je absolutně jednoduchý. Naučil jsem se v tom základy jako totálně jednoduše. Takže jo, podle mě se to dá stáhnout i na Android, i na iOS, takže určitě je to super program. Další otázka, kdo ti dělá miniatury? Tohle to se mě zeptal sám on, to by samozřejmě, ty co mě sledujete na Instagramu, tak ho pravděpodobně znáte. A
ti chci, kámo, veřejně poděkovat, protože ty tvoje videátory jsou skvělý a díky, že jsi se takhle sám sobecky zeptal. Ne, samozřejmě si dělám srandu, díky, kámo. Další otázka, kde bereš inspiraci na videa? No, abych se přiznal, tak prostě jako přemýšlím, já nevím, a někdy mě to napadne, no, prostě podívám na nějakou, prostě na YouTube hlavní stránku, vidím tam nějaký video, tak třeba to nějak jako pozměním, nebo píšu si nápady do mobilu, nějaký myšlenky na videa prostě a pak to nějak jakože zkombinu a něco z toho vznikne, takže asi tak. V poslední době se mi hodně líbí jeden týpek jako... Tak jsem to nemyslel, jo? Tak jsem to nemyslel, že jakože prostě jeden týpek, jmenuje se Daník a má asi nějakých 80 tisíc odběratelů, což je hodně jako hustý na takovejhle věk, myslím, že je 15 nebo 16 nebo něco takového. Ale taky tam dělal ty 24 hodinový challenge a taky tam teďka dělal něco s těma klikama, takže fakt k tomuhle nechci říct, že zhlížím, ale jako líbí se mi ten jeho content a taky těch 24 hodin, to jsem se od něj inspiroval, takže fakt, kámo, hodně, hodně dobrý videa. A prostě si jinak píšu nápady, to už jsem říkal, no a teďka jsem dostal docela hodně fajn nápadů a pokud samozřejmě vy nějaký máte, tak buď mi můžete napsat na Instagram a nebo do komentářů, takže mě to rozhodně pomůže, takže díky moc. Další otázka, co tě přimělo natáčet na YouTube? Já upřímně sám ani nevím, jo, protože fakt, já si pamatuju, že jsem na tom začal přemýšlet, když jsem byl v létě na dovolený a prostě mě to nějak napadlo, tak jsem to chtěl zkusit. Začal jsem natáčet Fifu, protože prostě mě ta hra bavila, teďka už mě to teda moc nebaví, ale to je jedno, prostě viděl jsem, že to můžu udělat úplně v pohodě a začalo mě to mega bavit, takže jo, prostě... díval jsem se na YouTube a najednou mě to prostě chytlo, no, takže asi tak. Předposlední otázka, bavilo tě více zápas Slávie proti Římu nebo proti Českým Budějovicím? No, tak to je teda celkem zvláštní otázka, každopádně asi určitě proti Římu, jo, protože to byl prostě neuvěřitelný zápas. Za prvý to dopadlo líp pro Slávie, nedostali ani góla a jako za druhý to byl prostě Řím, tak já vám za to chci poděkovat, má to už skoro 11 000 let, lidí, což je úplně neuvěřitelný, jako, ale jak koukám, tak ty vlogy se vám jakože hodně líbí, i ty Český Budějovice fakt měly celkem úspěchy, to za tvoje druhý nebo třetí neúspěšnější video, takže jo, teďka bude Mladá Boleslav, teda pokud se do té doby uzdravím. No a potom Šerif Tiraspol, takže teďka dva vlogy po sobě, máte se na co těšit. A poslední otázka, která je teda hodně divná, ale kámoš tě poprosil, abych to sem dal, a to je, preferuješ být Sigma nebo Rebel? Filipe, tohle se teda mohlo odpustit, každopádně, jo, to je jedno. Děkuju, že jste se na tohle video dodívali až do konce, pokud se vám líbilo, můžete dát like a odběr a ještě mám tady pro vás takovou trošku menší motivaci a to je to, že jsem se vsadil s kámošem, pokud dáme 1000 do konce roku, tak mi vyrobí dřevěný YouTube button, takže ho tady budu mít vystavený za sebou, takže můžete mi tím pomoct a nahodit odběr. Děkuju vám ještě jednou, že jste video dokoukali do konce a já se na vás budu těšit do nějakého dalšího, tak zatím čus.